Páteční město v pohybu v Ústí nad Orlicí lákalo zejména na Mírové náměstí. Program otevřeli čekanky z místní Zušky, vystřídali je žáci základní školy Kerhartice se svým programem. Poté se už centrem města linuly tóny slavné Nirvany. Poslechu zahrál také Fernet Shock. Další hudební sestava Voči nabídla průřez muzikou z mnoha různých období, planet, času a prostorů. Tato skupina působí na naší hudební scéně od roku 1999. Známé zahraniční skupiny, jako například Deep Purple nebo Uriah Heep, si ji vybírají jako svého předskokana. První, když jsem se objevil ve Očích, bylo, když jsem zahostoval před Whitesnake v roce 2003, tuším to bylo. A říkal jsem, tyjo, to je dobrá kapela, s tou chci hrát. Nedávno tito hudebníci prorazili také za hranicemi, kam by rádi zaměřili svoji pozornost. Pokud jste si chtěli užít chvilky ticha, zavítat jste mohli do kostela na nebevzetí Panny Marie, který se i letos zapojil do noci kostelů. Později se o zábavu na Mírovém náměstí postaral Marpo a jeho Trouble Gang. Skupina plánuje křest nové desky, tentokrát s jinou příchutí. Tato deska bude hodně, mě životě třeba nenapadlo, že budu mít housle nebo banjo jako na desce. Já vím, že pro mladý to může být dost jako děsivý, ale ať tomu dají svoje šanci, protože country je prostě nádherná muzika s dobrou atmosférou, takže věřím, že to bude bavit. Den zakončila skupina Bastard. Sobota na Kociance lákala zejména děti i hravé dospělé na atrakce na ruční pohon. Kotrmelčák a hlavotoč, to je pro ty větší, že jo, a malej kolotůček a houpačky je pro ty menší a úplně takový ty nejvíc pro kluky je ta střelnice. No. Tvořivé dílničky si vzalo za své mateřské centrum Medvídek. Hrály se také oblíbené pohádky. Třeba ta o chaloupce z Perníku, se kterou přijelo divadlo Fígl. Odpolední program na Mírovém náměstí otevřel The Credence Revival. Užít si atmosféru městských slavností přišli i zástupci z partnerských měst. Tentokrát to bylo město Amberg, město Poprad i Bystřice Klocká, takže program, který jsme pro ně připravili v pátek i v sobotu, byl velmi pozitivně hodnocen. Plno bylo také u skautů, kteří měli opět připravené už tradiční špekáčky. Pódium pak patřilo 13 muzikantům z hudebního uskupení The People. Hrálo se nám naprosto výborně, musím říct, že od začátku lidi krásně spolupracovali a reagovali a to jako je nejvíc, co můžeme dostat, takže ta energie se nám vracela zpátky. Začali jsme spíš popově a postupně jsme přešli přes funky až po rockové věci, všechno covery. Jak už asi víte, 25. ročník města v pohybu, který směřoval ke svému konci, byl oděn do nového. Určitě zafungovala středeční sousedská večeře, ale pozitivně bylo hodnoceno i pondělí na malé scéně, takže já mám v tuhle chvíli samé pozitivní výstupy a pozitivní náladu. Hvězdou posledního večera byla zpěvačka a herečka Barbora Poláková. Pátek 13. a v sobotu 14. září centrum města ožije další novou akcí Koštujou. V sobotu to bude zejména tedy Food Fest, ale bude doplněn ať už pátečním nebo sobotním kulturním programem. Těšit se můžete například i na skupinu Opět a Radeček.